Takže vítejte u nového videa, opět je to informačka, co všechno je v této hře, abyste věděli, kdyby někdo začínal. Takže začínáme od hospody. Je tu tento hazarder, že když sádím nějaký zaťák, já to mám po pěti, tak když dám OK, tak prostě když dám třeba a když tam bude takové kolečko červené, tak se mi to navýší dvakrát. Tak toto město, musíte od toho mít klíč, což je v úkolech od úrovně 100, což a do toho dáváte třeba věci. A když tam naplníte, tak prostě vám z toho může vypadnout dobrý epic. Pak třeba to vždycky sedí vždycky někdo a on vám nabízí úkoly, zde je kolik zkušeností, zde je kolik, třeba máte kolik zaťáků a jaká délka. A zde je barman, kde si třeba vypiju a to stojí houby. A tady mám to arena. Zde se dá bojovat proti různým hráčům, což si ukážeme potom. Klítka, když třeba jdu z počítače, tak si to tam nastavím, ať mi to dá za 10 hodin zlaťáky. No, mi to dá 188 zlaťáků. Potom zbrojitna, tu je, si můžete kupovat různé věci. Včera v chodě taktéž, ale v tom ještě elixíry. Stále zde si koupíte zvíře například, které vám sníží délku úkolu, místo 4 minuty to budou 2 minuty. No a místo třeba 18 minut budete čekat 10 minut. Potom houbičkář, tu si kupujete houby, ale to je za prachy, což vůbec nechci. Tu postava, tu máte své věci, tu máte tady, kde si můžete polepšit prostě státy, tu máte popis postavy, jaká jste pozice a věhlas, co jste, například věci, elixíry, jako máte zvíře, kolik jste vytvořili statorků, to. Takže jo, už jsem, takže teď počítám, že mám třeba chodí, kdo na zautočil, jestli to prohráli, nebo vám někdo napíše, cechy se skupení prostě lidí, skupení lidí, kde si můžete například psát a vylepšuje se tu bonusy hospodě, stavy, kde jste, například první pozice je ten mamík, který má docela dobré věci. No, tak já jsem na pozici momentálně 1592 a je tu kolik to je hráčů? Je tu 51 566 poslední hráče. No, tak tady mám to vedení. Zde musíte o to mít klíč, takže od vyšší úrovně myslím vám to padnout buď někde tady v tom, nebo no, myslím, že včera obchodě vám to může padnout včera obchodě, anebo prostě to první podzemí je od úrovně 10 a už bychom mohli zkusit arénu, tak zkusíme nějaký vukotřelec, kterého se docela dobře dává, bo mi ještě nic neobral. Ale já jsem ho dal, jsem to přeskočit a mám nějakých zaťáky, tak já to dám do cechu všechno a tak až, no tak jo, tak to by mělo být už asi všechno, to doufám, že jste to pochopili, jestli ne, tak doporučuji se podívat na hráče DJIcon.cz, jeho první video, protože jsem se ním inspiroval. Děkuji, že natočí video a tak, že mě inspiroval, velice mu děkuji. Tak a už bychom to asi za chviličku, až tam bude za 5 minut, až tam bude 5 minut učit. Jsem přefoukl u dalšího do doktora, takže dneska hrůza, žádná škola, no, žádný trénink, takže máme nového člena, což je úplně super. No hej, pozdrav fanoušky, tak to už jsme měli.
teď na americkém serveru, už jsem si změnil obrázek, mám lepší ekip, tak můžeme zkusit Terra 99. Tak to nedáme 100 pro. Ten bude strašně hodně. No vidíte, když... Ale... Takže jsme tohle stále prohráli, což mi nevadí. Nejvyšší úroveň je tato. Ale ona si nejde, no to je to, ale zítra bude další video, teď, tak, takže, ahoj lidi, díky za pozdrav, tak, u nás pozdravil nějaký Dambas 365 a už to je skoro 6 minut, tak já to ukončím, zatím se mějte, ahoj.